Dobrý večer. I dnešní počasí lámalo teplotní rekordy a to jak v minimálních, tak i v maximálních teplotách. Na třech stanicích v Hradci Králové v počátkách a v Novém Bydžově mají za sebou vůbec nejteplejší noc v historii měření. A i napříč celým Českem bylo dneska v noci nejtepleji od začátku roku. Průměrná minima v celém Česku zůstala jen desetinu pod 19 stupni. Nejteplejší byly holovou si ve východních Čechách. A i přes den se teploty dostaly nad 30 stupňů Celzia. přišel jakýkoliv způsob ochlazení. K nejteplejším místům patřila jak Morava, tak i střední Čechy. A vůbec nejteplejší dneska Ostrava Poruba. Tam odpoledne rovných 36,2 stupně Celsia. Na polovině stanic tak dnes padl rekord i v maximálních teplotách. Na sedmi dokonce i absolutní červnový. A právě proto, že se teploty dostaly i nad 35 stupňů Celsia, zapisujeme pro letošní rok do statistik druhý takzvaný supertropický den v řadě. Všimněte si, v jeho západních Čechách tam bylo po bouřkách o víc než 15 stupňů Celsia chladněji. Na třeba ve Strakonicích tam se po bouřce ochladilo o 14 stupňů. Předpolednem je bylo ještě víc než 32 a pak už jenom kolem 18. Ještě se ale vrátím k takzvaným supertropickým dnům. Tady je vidět, že jich v posledních letech přibývá. V tomto smyslu rekordní bylo léto 2015. Nad 35C se teploty dostaly ve 24 dnech. Druhé v pořadí bylo léto roku 2012. Tam bylo takhle teplých dnů jen 14. Zpátky ale ke dnešku. První přehánky a bouřky se objevily na západě Čech. Na některých místech spadlo během hodiny i víc než 30 litrů vody na metr Tvereční. A jak to tak v bouřkách bývá, jen o pár kilometrů dál nespadla ani kapka. Výstraha varující před silnými bouřkami platí až do zítřejšího rána, hlavně pro východní Čechy a Vysočinu. Ve druhé polovině noci budou bouřky slábnout. V bouřkách tedy může během noci spadnout ještě i kolem 50 mm. Zítra přes den bude už ale deště míň, maximálně do 15 mm. To hlavně na severu Moravy a ve Slesku. A zatímco na východě může být ještě až 28 stupňů C. v Čechách se citelně ochladí. Západní Čechy budou mít jen kolem 22, tedy o víc než 10 stupňů Celsia méně než dneska. Silné bouřky trápí nejenom Česko, včera se objevily i v Německu. No a takhle velké kroupy přinesla supercela do Reutlingendu, nedaleko Stuttgartu. No a teď už mířím k tomu, jak vypadalo počasí u nás v průběhu dnešního dne. I vy jste zachytili bouřkové mraky na mnoha místech v Česku a také blesky, které se objevovaly v průběhu dne jako typický doprovodný jev. A krupobytí od malých krupek až po relativně velké kroupy. To všechno se v průběhu dnešního dne v silných bouřkách objevilo. No a teď to nejdůležitější odrazy z meteorologické radarů. A tady je vidět tou červenou barvou naznačeno, kde jsou teď aktuálně bouřky nejsilnější. Jižní Čechy začátek nebo západní okraj Vysočiny a taky východní Čechy. Všude tam se může v těchto chvílích objevovat i krupobytí. na snímci z družice je zase dobře zřetelný denní chod oblačnosti. Bouřky stejně jako přehánky nabývají na intenzitě v odpoledních hodinách a objevují se nejenom u nás, ale také v Itálii a nad Balkánem. K nám tedy dnes vrchol příliv teplého vzduchu. Zítra se po frontě asi o 10 stupňů Celzia ochladí. Biozátěž už bude na jedničce, v noci čekáme tedy doznívání těch bouřek, které se teď ještě intenzivně objevují. Na východě až 21, na západě Čech až 15 stupňů Celzia, co by minimální teploty. Zítra přes den čekáme na měčině míst převládající oblačno anebo zataženo. Bude se vyskytovat jak déšť, tak i přehánky. Teploty se odpoledne budou dostávat až k 28 stupňům Celzia na východě, jinak budou nejčastěji mezi 22 až 26 stupni. V průběhu příštího týdne potom musíme počítat s velkou oblačností ještě také v průběhu pondělní dne. Od úterka mraku začne postupně ubývat a srážky budou slabší. Zdá se, že velmi slunečný bude pak příští víkend. Odpolední teploty by se měly držet mezi 24 až 28 stupně Celsia a raně minima by měla být nejčastěji kolem 15 stupňů. Ještě ve čtvrtek nás čeká tedy hodně oblačnosti. Od pátku ji bude postupně ubývat až na polojasno nebo skoro jasno. Teď už události.